Moje první otázka zní, co se děje s fotovoltaikou, když doslouží? Když doslouží, tak jak už jsme se bavili, tak fotovoltaické panely po nějakých 15 letech můžeme říct, že kreslí jejich účinnost na nějakých 80%. A poté, záleží na co je využíváte, tak poté za nějakých 10 let už řekněme, že budeme likvidovat, takže doslouží a musí se nějakým způsobem ekologicky zajistit jejich likvidace. Což donedávna byl docela složitý jak z hlediska technologie, tak i finančně proces, ale čím dál tím více s těmi technologiemi pracujeme, tak se to zjednodušuje a stává se to i nějak finančně přijatelnější. Takže samozřejmě musí se nějakým způsobem ekologicky zlikvidovat.